Ahoj, v dnešním díle našeho seriálu si budeme vyprávět o tom, jak pracovat s rukama při lezení a že lézt natažených rukou není vždy výhoda. Důvod, proč se učilo, že lézt natažených rukou je lepší, je ten, že začátečníci mají tendenci držet ruce přímo před tělem. Tím, že se lezec vyvěsí do rukou, se sníží trup a to umožňuje zahájit lezci krok z nohy, což je základ lezeckého pohybu. Nejčastější důvod problémů s horní půlkou těla je špatná opora na noze. Pokud se Káťa dobře postaví na nohu, zatlačí do prstů, tak se jí napřímí páteř, pánev se dostane ke stěně. Pokud se ta opora zhorší, tak jí zadek padá a v ten moment je větší tlak na kloubech horní půlky těla. Většina lezců, pokud se vyvěsí, tak se buď vyhrbí nebo vyprsí. V obou případech přetěžují svaly prstů, takže si neodpočinou a zároveň funkci těch svalů, které odpočívají, přebírají šlachy a vazy a tím může dojít k přetížení kloubů loktu a ramene. Tady potřebujeme udržet distální tah v loktech, to znamená, že triceps i biceps pracují směrem k lokti. Pokud se to nestane a Káťa tuto oporu povolí, pak jdou lopatky k páteři a opět dochází k přetížení kloubů horní části těla. Co se týká práce horní půlky těla při lezení, většina lezců dělá následující věc. Chytí chyt a přitahují se k němu. To, jak by to mělo být jako ideálně správně, je, že chytíme chyt, domáčkneme malíkovou hranu, lopatka jde k lokti, loket zastabilizujeme a celé tělo se otlačí od loktu na stojnou nohu a jdeme nahoru. Otlačování navíc udrží tělo krásně u stěny a nehrozí, že si přetížíte tuto oblast, protože tyto svaly jsou naprogramované k tomu, aby pracovaly směrem k opoře. No a vy, když taháte ruku k sobě dolů, tak oni pak pracují k páteři a v ten moment se tady přetíží a bolí. Způsob, jaký máme nastavené prsty při lezení, pak výrazně ovlivňuje nastavení celého těla. Například, když chytíme palec do opozice proti prstům, lépe se nám otlačuje od loktu. Aby toho nebylo málo, naše ramena mají vnější a vnitřní rotátory. Ukazovák a palec je spojen s vnitřní rotací. Malík a prsteník jsou naopak spojeny s vnější rotací. To je ta zdravá, čili tím, že domáčneme malík na chyt, nastavíme rameno do lepší rotace. No, malíček je důležitý jako z toho důvodu, že vám to zřetězení, zapne se zřetězení. Takže lopatka jde od páteře, ano, a jakmile jde lopatka od páteře, tak se ty svaly určitým způsobem zřetězí a já se můžu opřít. Když vám jde lopatka k páteři, tak se nemůžete opřít. To jako nejde. Pak uchopujeme z malíkové hrany. Nikdy nebereme takhle, ale vždycky se jako uchopuje tak, ne, z malíkové hrany. Pak ještě jedna věc je, že dřív ty anglické dámy pily kávu takto a ty dámy byly, jo, když si vezmete jenom takto a teď pijete kávu, tak ta ruka jde k hlavě. Když teď to uděláte takhle, tak když chcete pít kávu, tak se to otočí. Můžete zkusit. Jako místo, aby takhle vám ta ruka jde až nahoru a ty dámy se byly rovný. Když teď se pije káva takhle. Ale bohužel je to taková jako, že ta integrace se zapomíná v tom, že se myslí, že člověk je málo silný. No a zapomíná se, že třeba ta poloha, ta špatná integrace znamená také, že nemám oporu v té ruce nebo v té noze, protože je to špatně integrovaný.
No a když je to špatně integrovaný mimo osu, tak tam ten nervový systém nedává tolik impulsů a ten sval se přetěžuje, místo aby se posiloval. Se tím málo kdo zabývá. Jediný, kdo ve fyzioterapii to byl Bobart, Vojta a Feldenkrais. Jinak ostatní spíš se zabývají silou. Vnitřní rotátoři mají vůči vnějším rotátorům objem 10:1. Vnitřní rotátoři totiž mají pracovat proti gravitaci. Jak přimět naše vnitřní rotátory pracovat jako vzpřímače? Máme několik způsobů, vyzkoušejte si, který vám bude fungovat nejlíp. První možnost je, že chytíme chyt konečkama prstů a malikou hranu dlaně domáčkneme nahoru proti konečkům prstů. Druhá možnost je, že chytíme chyt konečky prstů a konečky prstů tlačíme do chytu a zároveň nahoru proti tomu. Zní to šíleně, ale je to skvělý. Třetí možnost, trochu jednodušší, podobná té druhé, je, že chytíme chyt konečkama prstů, tlačíme do chytu a druhé články prstů tlačíme naopak nahoru proti tomu. Pokud nastavíte ruce jedním z těchto způsobů, není možné se do rukou vyvěsit, pokud nedostanete lopatky krásně ven od sebe. Zároveň byste měli cítit, že vám široký sval zároveň pracuje nahoru a prsní sval k paži. Zní to možná komplikovaně, nicméně všechny tyto tři typy úchopů vedou k jednomu cíli, a to je, aby nám flexory i extenzory pracovaly v synergii ke konečkům prstů a aby jsme při uchopení chytu dostali do práce co největší počet svalů. Existuje studie, která měřila sílu, kterou produkuje typ úchopu na poutko v prstu. A při otevřeném úchopu vyšla ta síla, která je vyvinuta na poutko 5krát menší než při polouzavřeném nebo uzavřeném úchopu. Z toho se vyvodilo, že otevřený úchop je zdravější. Nicméně v této studii se předpokládalo, že flexory pracují dolů, ale my pokud udržíme oporu v konečcích prstů, tak potřebujeme, aby flexory pracovaly nahoru, takže je otázka, jestli ty tlaky pak jsou stejné. A v neposlední řadě spousta lidí, kteří pak lezou na otevřený úchop, neudrží oporu právě v konečcích prstů, vytvoří si oporu na páteři, pak se zbortí a v ten moment nemají tolik váhy na nohách a přetěžují horní půlku těla. Takže se nedá říct, který typ úchopu je obecně zdravější, neboť je potřeba tělo vnímat jako celek. Často je možné na stěnách vidět lesce, která si s terabandem posilují dolní fixátor lopatky ve snaze dostat rameno do centrované pozice. Jak ale poznáme, že je rameno v centrované pozici? Třeba tím, že je v něm síla. Čili Kátě tady už to rameno dopředu utíká, tak teď, když dá ruku takhle, zatáhne dolní fixátor lopatky dolů, tak teď, když za ruku zaberu, tak v ní žádnou sílu nemá. Naopak, když by se nám povedlo přemluvit prsní sval vypracoval nahoru a dolní fixátor lopatky k paži, tak v ruce potom už síla je. V prvním nastavení totiž rameno bylo mezi dvěma svaly, které pracují proti sobě, kdežto v druhém se nám povedlo dostat svaly do synergie a to je pro sílu paže výrazně výhodnější. Je pravda, že pokud patříte mezi to 1% pohybově nejvíce nadaných, tak jste schopni asi s tím terabandem udržet oporu v konečcích prstů a tahat ten teraband vlastně tak, že vám ty svaly pracují v synergii. Nicméně taky je pravda, že v lezení potřebujeme, aby ta ruka šla vždycky dohromady s trupem a s nohou, takže v tomhle kontextu my vlastně odpojujeme tu ruku od zbytku těla. Dnešní díl byl docela výživný, tak nezkoušejte všechny věci naraz, vyberte si jenom jednu a tu zkoušejte třeba pár týdnů. Pokud si vyberete otlačování od lokte, je potřeba předtím nejdřív zvládnout perfektně stojnou nohu, jinak není kam se otlačit. Určitě pozkoušejte různé typy úchopů a dejte vědět, jak vám to šlo. Já se budu těšit na viděnou v příštím díle.